Právě se nacházíme na svatbě dvou šťastných duší. Chtěl bych vám oznámit, že nejsem robot a všechny důkazy, které o tom napovídají, jsou falešné a fake news, jak říkáme. Mizím. Berete si zde přítomného Reginalda Kofička za svého právoplatného manžele, přestože nevolil prezidentu Brenta. Já jsem Brent Peterson. Ty nejsi Brent Peterson. Ale jsem. Já jsem Bůh a čas zároveň. Končím s USA. Tohle je za to, že jste mě nevolali prezidentem USA. Oh yeah.